Dobrý den, dámy a pánové, mám tady u sebe kamna Nordica Fiametta. Jsou to 6-kilowattová krbová kamna, takhle krásně v celolitinovém provedení, plus krásný obklad z kachlí v provedení Bordeaux, což je červená barva. Máme tam pak ještě variantu s označením Pergamona a Albicoca. Pojďme se podívat trošku detailnější na tyto kamna. Kamna jsou vybavena kouřovodem o průměru 120 mm. Na horní části vidíme takový moderní vzhled, je to litina plus kachle a samozřejmě nechybí průduchy na konvekci, to znamená ze spoda zase studený vzduch. Nahoru nám proudí pěkně ohřátý od kamen a zajišťuje výbornou cirkulaci tepla v místnosti. V horní části kamen nalezneme ovládání přívodu sekundárního vzduchu. Sjedeme níž, vidíme zde litinová dvířka. Dostáváme se do prostoru topeniště, které je celolitinové, s možností roštování. A najdeme zde schovaný i popelník, který je uložen přímo pod dvířky, které otevírají i topeniště. Ve spodní části dvířek ještě nalezneme další možnost ovládání přívodu vzduchu přes topeniště přímo pod oheň. A ve spodní části nechybí samozřejmě odkládací prostor pro dřevo, noviny, drobné nářadí. Firma Nordica vznikla v Itálii v roce 1967. Proč jsme si vybrali právě Nordiku? No protože má celokovová litinová kamna, kvalitní kachle, super sporáky, výborná peletová kamna, což je budoucnost. Ale hlavně neustále mají nové inovace, to znamená systém EVO, systém B2, to znamená jejich tři hlavní cíle. Co nejnižší emise, co nejnižší spotřeba paliva a co nejvyšší efektivnost a účinnost. Na těchto třech hlavních pilířích Nordica staví a to se nám líbí, protože každý chce mít kamna, který budou nejvíc topit, nejmíc spotřebovat dřevo a ještě budou pěkně vypadat. A to je právě Nordica. Na kamna se přijďte podívat k nám na prodejnu. Kamna vám nejenom ukážeme, můžete si je ošahat, vyzkoušet si jejich ovládání a samozřejmě vám je nejenom prodáme, ale i nainstalujeme, dokážeme vám je až dovíst, na klíč zapojit, dát revizní zprávu na komín, prostě kompletní služby v oboru kamnářství a dokonce v případě instalace na ně máte 15% sazbu DPH, když ho nainstalujete do rodinného domu přímo od nás.